Ahoj všem, vítejte na mém YouTubeovém kanále. Jak dobře víte, na svém kanále propaguju elektromobilitu. Neřeším pouze nová luxusní auta, ale řeším elektromobilitu i co se týče nějaké low-cost varianty. Každopádně dneska to rozhodně low-cost nebude. Máme tady bavoráčka, konkrétně BMW i5 na elektřinu. No, takže prostě pro ty, co dneska hledají nějakou low-cost variantu, tak to klidně můžete vypnout. Tohle auto není rozhodně zadarmo. Druhá věc, pro ty, co si do dneška myslí, že Tesla je nejlepší auto pod sluncem, tak to můžete taky vypnout. Já už jsem teďka u auta, konkrétně je to BMW i5 Touring. Tento pětkovej poslední bavorák není o tom, že si ho můžete koupit pouze na baterky. Je to teda platforma, která se dělá i spalovací. Můžete si ho koupit v naftě, můžete si ho koupit v benzínu, dokonce v plug-in hybridu a my tady máme plně elektrickou verzi, proto je to i5. Pro ty, co mě sledují, tak dobře ví, že já sám jezdím Enyaqem. A musím říct, že já nejsem člověk, který je ulítlej na SUVčka. Já bych šel normálně do kombíka, ale nebudeme si nalhávat, tohle je prostě dražší auto. Jo, stejně jako Volkswagen ID.7 je to prostě pár tisíc navíc. Tahle ta plně elektrická verze má náhon pouze na zadek, není to tedy xDrive, ale samozřejmě u těch elektromobilů kvůli váze je to mnohem lepší, než kdyby měla hnaný pouze předek. Kapacita baterie tohoto bavoráčka je 85 kWh, použitelná kapacita je 81,2 kWh. Dojezd podle metodiky VLTP je 483 až 560 km, záleží samozřejmě na pneumatikách, na kolách, na stylu jízdy a samozřejmě na venkovní teplotě. Maximální nabíjecí rychlost je tady 205 kWh, což znamená, že jste z 10 na 80% zhruba za 30 minut. Co se týče výkonu, tak u téhle základní elektrické verze je to 250 kW, což znamená zrychlení z 0 na 100 za 6,1 sekundy. Vy si samozřejmě tohle auto můžete koupit i v té spalovací variantě, každopádně základní benzín, úplně základ, stojí 1,5, diesel stojí zhruba 1,6 a plug-in hybrid jste už na 1,7 milionech. No a teď jenom otázka prostě, jestli chcete opravdu základní dieselovou verzi za tolik peněz, anebo jdete do téhle elektriky za 1,8. No a pokud se na to tady ale podíváme, když se podíváte do toho auta dovnitř, tak samozřejmě, jak já říkám, hele, jenom ten displej je pravděpodobně dražší než moje televize doma v obyváku. No a to potom dělá tu závěrečnou cenu toho auta. A nejsou to ty baterky, jak se mylně dneska říká. Tak my už teďka sedíme v autě s uživatelem. Ahoj, Jakube. Ahoj. Tak a úplně první otázka asi, že jo, my víme, že auto vlastně máš od firmy, že máš firemní auto. A já se zeptám úplně na začátek. Musel jsi jít do elektra, nebo prostě si k tomu nějak dospěl sám, nebo jsi byl přinucen, aby si koupil elektroauto? Jo, tak dík za tuhle otázku. Je to, v podstatě jsme částečně byli donuceni tím, že musíme mít buď plug-in hybridy, nebo plnou elektriku. V konečném důsledku, když jsem se nad tím jako zamyslel, tak mi došlo, že vlastně ta elektrika je s mojí frekvencí dlouhých jízd a s možností, jak parkovat, mi přišlo vlastně, že je to nejlepší varianta, protože v podstatě všechny cesty, co najezdím, tak jsou do 100 km, 300 km jedu 3krát za rok a přišlo mi ta elektrika, že to dává smysl vlastně na tu jízdu po Praze, takže úplně v pohodě. Takže většina jízdy je prostě po Praze? Přesně tak. Super. Nebo jezdím na chalupu, to je třeba 80 km, takže tam dojedu a nabiju si to, kdyby bylo potřeba, takže tady z toho pohledu úplně v pohodě. Takže je docela slušný auto zase jako na ježdění na chalupu. Jo. No. A já se jenom zeptám, čím jsi vlastně jezdil předtím, že jo? Protože takhle, ty jsi nešel asi jako z fábky, když to řeknu blbě, do bavoráku, že jo? Tam ty jsi jezdil předtím, jsi měl nějaké jako kombíky docela slušný, co vím. Čím jsi jezdil předtím? Jo, předtím jsem měl Audinu A4 z roku 2020, 180 kW benzínovou, takže vlastně můžu porovnávat, bylo to jako super auto, byl jsem z ní jako nadšenej, kromě toho teda, že byla na mě trošku asi jako menší, já ji teda zdědil po svým předchůdci, takže jinak jako
jsem s tou svojí výškou měl trošku problém se tam občas jako vejít. Občas člověk narážel hlavou o strop, ale jako poždění s tím bylo super, takže... To vlastně kolik měříš? Nevím, no, celý 2 metry a bylo to znát, jako no. Takže 5 je lepší v tomhle vlastně. 5, jako když jsme vlastně si mohli vybrat, jaký auto si vezmeme, tak primárně jsme chtěli trošku větší kufr, že do té A4 jsem musel hokejku na florbal dávat na štorc, aby se mi tam vešla. Tady se vejde celá, takže z toho důvodu jsem hledal jako trošku auto s větším kufrem, proto jsem nebral ani trojkovýho bavoráka, že tam ten kufr je opravdu jako významně menší. No a je to velký auto, tohle je to pěkný. Já jsem pak viděl vlastně i chvilku, nejezdil jsi snad i Passatem v kombíku nebo něco takového? Passata jsem měl asi učenýho, když jsem měl auto v servisu, to bylo vždycky nějaký náhradní auto, že občas třeba Oktávku jsem měl půjčenou nebo Passata, jo, tak to už jsou jako velikostně bych řekl, že možná trošku víc místa tam je pro ty děti vzadu. Mi přišlo, že v těch Passatech nebo v těch Superbech nebo i Oktávce možná je místa trošku víc nebo v kufru, ale zase tohle mi přišlo, že ty jízdní vlastnosti jsou jako výrazně lepší teda, no. No a já se zeptám teda, jaký jsou vlastně pocity v tom jako přechodu na to plně elektrické auto? No, tak zatím to auto mám 3 týdny a jsem jako fakt nadšenej. Opravdu jako... Ta pocitovka. Je to opravdu super, jako je to, co jsem si jako od toho sliboval, tak je to tichý, parádně to jezdí. Jo, já nejsem teda žádný závodník, takže na takovýto to moje klidné ježdění je to úplně jako optimální. 250 kW jako... ale jako ani nemusí být klidný ježdění, ale... Jo, nevím, zatím jsem to jako úplně nikde jako nevoroštoval. Jako říkám, jsem jako nadšenej, ještě si na sebe zvykáme, že zatím jako všechny ty asistenty, nebo že občas brzdí trošku víc, než bych jako chtěl, tak si trošku jako zatím zvykáme, ale má to nějaký samoučící mechanismus a vypadá to, že je opravdu učenlivý a jsem jako s tím úplně v pohodě, jsem nadšenej. A rodina na to? Co rodina? Vypadají taky nadšeně, no. Jako, I psi jsou nadšený, jo, rozhodně, jako říkali, že je tam víc místa. Audina už jim přišlo říkat, tvářili se, že smrdí, jsem říkal, no jasně, po 4 letech, jako jste... Jako smrdí vevnitř? Nebo No, že vevnitř, jako jsem říkal, hele, jako jste nějaký jako změkčilý. Ale tak já mám ještě pak, jako, že mám rodinný auto velký, jako Šarana, který bude teď plnoletý, tak to je zase jako už trošku jako jiný, tak tam to místo mají opravdu jako, tam to jako luxusní, jako na to místo, ale už je to prostě starý auto, no. Super, no. A já se jenom zeptám, vlastně, ty nabíjíš doma, že jo, většinu času, jo. A máš teda prostě od firmy, jak to vlastně řeší firma? Ty prostě nabíjíš, máš od firmy nějakou kartu, anebo máš od firmy, prostě měříš si elektřinu a potom ti to vyfakturují, nebo? Jo, tak těch možností je jako několik, obecně řeším soukromý kilometry a služební kilometry. A vlastně mám CCSku, kterou můžu zároveň jako nabíjet v podstatě kdekoliv. Ale primárně je nejlepší nabíjet doma, protože tam to vychází jakoby nejlevněji, že vlastně nabízím za ten svůj tarif, co mám doma, dávám to do 400V zásuvky, která mi to nabíjí, já nevím, maximální rychlosti 11 kWh, takže to mám za noc úplně v pohodě z nuly nabitý, nabíjím za 5 korun, kdežto ty nabíječky, které jsou vlastně na tu jinou kartu a člověk nemá aplikace těch jednotlivých poskytovatelů, tak nabíjí, kdyby měl aplikaci, tak nabíjí pomalu od 8 korun do nějakých 13, 16 až za 20, což je samozřejmě rozdíl, pokud jako takhle jezdím za korunu, tak pak už se ta výhoda toho levného provozu by se asi ztrácela. No. Za korunu na kilometr. Tak, no, jo. Já jsem chtěl jenom říct vlastně pro jako nějakýkoliv hejtry, nebo takhle, že oni samozřejmě lidi budou jako psát, že to se to machruje, když máš firemní auto a tak, jo. Prosím vás, většinu aut nových v České republice kupují firmy, jo, takže prostě my si uvědomujeme a opravdu netočíme tu low cost variantu, my si uvědomujeme, že neexistuje moc lidí, co by si vzalo jenom tak 1,8 milionu ze svýho a koupili si to takhle jako na doma, jo, na přibližování. A jinak bych svýmu zaměstnavateli jako velmi poděkoval, že mám tuhle možnost jako mít takovéhle pěkný auto, jmenovat ho nebudeme, ale jsem za to rád a vlastně jsem i rád, jako, že máme jako možnost jezdit v tom elektrickém autě, protože vlastně zjišťuju, že ty výhody toho elektrického auta, když člověk odmyslí, kdyby to platil ze svýho, tak prostě jako ta tichost toho provozu a ta dynamika toho zrychlení a to pohodlí, ty asistenti v tom, to je prostě úplně dokonalý z mýho pohledu. Já jsem teda taky nadšen. No. Já teda jako člověk, co se o to trošku jako zajímá, tak z pohledu jako firemního, kdybych já kupoval náhodou svým zaměstnancům taková auta, což samozřejmě v této situaci nejsem, tak
A nevím, přijde mi někdo, že chce plug-in hybrida za 1.7, anebo mi přijde s tímhle, že chce za 1.8 plnou elektriku, tak já bych vlastně neváhal ani chvilku, jo, že bych jako sám doporučoval tu elektriku. Je to proto kvůli jako servisním nákladům, jo, protože vlastně tohle auto nechodí na oleje, že jo, nechodí na nějaký ty... Je to jako u všeho, u každého auta, nevím, jaká je politika jako BMW, a každopádně u toho elektroauta jsou ty servisní náklady mnohem menší, jo, i ty garanční prohlídky, všechno. Takže já bych neváhal asi ani chvilku. Jo, s tím, že pravděpodobně toho zaměstnavatele jo, potom stojí i ten tvůj provoz toho auta jako levněji, pokud ti opravdu proplácí pohonné hmoty, který vychází, ty si říkal, že platíš 5 korun za kWh, že jo, doma. Tak. No. Což máš ještě trošku hodně, bych řekl, jo. Už se dá slevnit, asi, no, teďka beru za 4. Jo, to bych se zeptal, protože jo, že já teď měním dodavatele a jako pořád je to za 5 podle mě. My jsme to řešili v nějakým předchozím videu, že jsem prostě zavolal dodavateli, protože jsem viděl reklamu a oni mi fakt jako i ze stávající smlouvy jako slevnili, jo. A jsem zhruba na 4, což je jako super. Tak to je znát. Jako auto zaměstnavatele, já si myslím, že lidi mají problém s tím, že pokud by jezdili třeba víc, jako umím si představit nějakého obchodáka, který denně nejezdí jako 500, tak asi, že by nechtěl nutně třeba jako nabíjet prostě, když někam chce jako dojíždět, jo, protože v okamžiku, kdy nabíjíš jako na té rychlonabíječce za 20 korun kWh, tak se ti už ten levný provoz jako proti dieselu si myslím, že jako spíš už jako nemusí nutně vyplatit, když zase samozřejmě ten servis a podobně jako asi budeš v tom zohledňovat, ale podle mě ty lidi ten plug-in berou jako kvůli tomu, že mají tu jistotu, že prostě vždycky můžou najet někam na ten benzín, že oni tam zase dávají menší nádrže do těch aut, takže ono seš vlastně pořád u benzínky, jo. Takže... No to je docela jako jsou nějaká čísla s firem a ty plug-iny hybridy mají ještě jako druhý problém, že on je suprovej, takhle neberou ty servisní náklady a všechno to kolem, jo, prostě nevyplatí si to. Vyplatí se to v momentě, kdy seš fakt poctivec a doma si to nabíjíš a jezdíš na tu baterku do práce do těch 50 kilometrů. A opravdu jedeš jenom na ten benzín nebo naftu, nevím, jestli se dělají nafťáky pořádně, ale na ten benzín jedeš fakt jako, až to potřebuješ na tu dálkovou trasu. Jo. A pak máš samozřejmě o něco menší zase větší spotřebu, protože taháš ještě prostě tu elektroinfrastrukturu sebou, tudíž těžší auto. Ale ve firmách přišli samozřejmě na to, že ty lidi, jelikož mají pohonné hmoty od firmy, tak to jako neřeší, že jo? Tak to nabíjení jako neřeší, takže jedou, mají sice plug-in hybrid auto a vlastně tu elektriku jako vůbec nevyužívají, což potom jako pro tu firmu je na nic. Jo. A potom provoz a servisní náklady toho plug-in hybridu jsou jako horší, protože tam máš jak spalovací motor, tak tam máš vlastně elektromotor, což je víc věcí, co se může pokazit. My jsme se samozřejmě bavili o tom, čím jsi jezdil předtím, takže ještě jednou tohle je teda tvoje první plně elektrický auto. Přesně tak. No, a ty pocity teda jsme si vlastně... Jsem nadšený, já jsem jako vždycky, nebo nikdy jsem s tím neměl problém, jako přišlo mi to jako dobrý nápad, to elektrické auto, i když jako objektivně, možná kvůli tomu dojezdu jsem si říkal, že ten plug-in je možná lepší varianta, ale jako myslím, že jako za mě super a jako další auto, kdybych si měl i koupit, tak asi bych šel do elektrického, protože jsem zatím z toho nadšenej. Jo, super, no měl jsem podobné pocity. A já se mám poslední otázka, jo, protože my jsme tady zase jako, já poslední dobou sleduju spoustu jako Tesla fanatiků, kteří ukazovali, že je prostě klíček bavoráku, že je hrozně složitý a drahej, když to v Tesle to už máš všechno jako v mobilu, jo, že si vlastně nepotřebuje ani ten klíček. Jenom je prostě oprav, tenhle bavorák to umí, že jo? Jo, tak... On to umí vlastně oboje, že jo? No, jako má klíček, který mi nepřijde úplně jako šťastný, jako to si řekněme, že ten klíček je jako klouže a je takový, jako řekl bych, že není úplně ergonomický, jako myslím, že v té Audině byl trošku jako vychytanější, ale auto můžou odemknout telefonem, nebo kdybych měl úplně ten keyless přístup, znamená, že vlastně se stačí k tomu autu přiblížit, vzít zapáčku a auto se mi otevře. A jenom se zeptám, potřebuješ ten klíček, nebo ho můžeš nechat doma? Můžu mít doma, stačí mít. Tím bychom chtěli zkázat našim super Tesla influencerům, jo, že ten bavorák to umí taky. Jo. Každopádně je to tak, že si můžete vybrat do toho bavoráku. Hele, díky moc za rozhovor. Těšilo mě. Nám teda, omlouváme se, tady trošku tmá. No a doufám, že se vám BMW líbilo a uvidíme se v dalším videu. Jakube, díky moc. Díky moc, díky. Díky za pozvání.
No a pak přesně, jak jsi říkal, že vlastně si museli do toho plug-in hybridu, nebo jako Jo, elektra. to je v pohodě. No. Tak řekneš, jako proč jsi vlastně rozhodl? Jo. Když jsi rozhodl pro důvod, který my nechceme slyšet, tak to vystříhneme. Ne, Třeba jako věděl jsem, že elektro je na hovno, ale prostě... Jo, nic jiného mi nezbylo. Nic Zasra- jiného mi nezbylo, nesnáším- jako do prdele, jako. Nesnáším elektra, ale Chtěl jsem Mustanga 5litrovýho, ale... debilní firma, vole, nás to Jo, si pan si jako Jsem jiný. říkal elektro nebo jdeš, tak Jo, přesně, no, tak co se dá dělat, jako. Tak, hele, A když mi jde ještě takovou almužnu jako budget, jo, tak co mi zbývá, jako. jako co ti zbyde, vleze na osu. Prostě, jako, jo. Prostě ani auto za stolíku nebudu koupit, jako.